Stává se vám v životě, že po něčem velmi toužíte, velmi si to přejete, možná proto i tvrdě pracujete a ono ne a ne to přijít? Co stojí za tím, že někomu se daří a někomu ne? Co stojí za tím, že někdo na co sáhne, tomu jde od ruky a má? A někdo, ať dělá, co dělá, tak výsledky nepřichází. Ať už je to vysněný vztah, nebo práce, která vám dává smysl a baví vás a naplňuje, nebo finanční hojnost, kterou byste si přáli, nebo místo pro váš život, které vás bude podporovat a kde se doslova a do písmene budete cítit jako doma. Je přirozené, že máme mnoho tužeb a přání v našem životě. Co stojí za tím, abychom ty sny a přání neměli pouze v naší hlavě, ale aby se staly naší skutečností? O tom je 4týdenní online program s mým živým provázením Jak žít své sny. Je to hned po vztazích a intimitě moje nejoblíbenější téma, se kterým ve formě živých seminářů pracuju už neuvěřitelných 15 let. A za tu dobu jsem provedla tisíce lidí procesem, který jim umožnil, aby si zhmotnili svá přání. Ať už to byli partneři či partnerky, ať to byly miminka, a musím říct, že jsem byla svědkem mnoha vztahů, kde se narodilo dítě, přestože roky se jim to nevedlo. Ať už to byly hmotná přání, vysněné bydlení, vysněný dům, nebo zkrátka i nové místo pro život, třeba i nová země. Ať to byly hmotné cíle, finanční cíle, pracovní, profesní, podnikací cíle. To všechno jsem mohla pozorovat jakoby v přímém přenosu těch, kteří prošli mými semináři. A teď poprvé se s vámi dělím o vědění z kurzu, který napomáhá tomu, aby se naše sny staly skutečností v online podobě. Ale nebudou to jenom videa, na které se podíváte doma. Ty tam budou taky. Ale navíc vás budu provázet. Budu s vámi v uzavřené facebookové skupině, kde probíhá živá interakce, kde probíhá moje podpora pro vaše cíle a podpora účastníků navzájem, kde se synergicky násobí vaše energie a kde narůstá inspirace skrz to, co ostatní sdílí. Budete překvapení a budete unešení tím, jak rozšíří vaše obzory skupina dalších lidí, kteří v tom procesu tvoření svých snů a přání budou spolu s vámi. A není to jenom o vizích a o tom, jak si je naplnit. Je to i o tom, jak vůbec přijít na to, co jsou přání mého srdce. Co jsou takové ty věci, které jsem se naučila, že jsou dobré a měla bych je mít a měla bych je žít, protože to po mně chtěli rodiče, společnost a tak dále. A co jsou moje vlastní touhy? Co je to, co ze mě dělá skutečně šťastného člověka? Na čem mi opravdu záleží, i když třeba pro někoho jiného je to bezvýznamné? Hned v úvodu vás provedu procesem, kde právě na tohle přijdete. A potom vám budu pomáhat, aby nezůstalo pouze u výčtu vašich cílů a snů, ale aby se staly skutečností. A k tomu nám nestačí sepsat si seznam a nestačí nám ani vision board. Vision board je úžasná věc, ale není to všechno, protože hnacím motorem našich přání jsou emoce. A my se potřebujeme podívat, co je náš emoční domov, co nám našeptává náš vnitřní hlas a není náhodou v rozporu s tím, po čem toužíme. Budeme stopovat vaše vnitřní přesvědčení, která buď to podporují, anebo naopak sabotují splnění vašich přání. A pokud sabotují, tak je transformujeme. A pak pochopitelně budeme tvořit. Budeme tvořit tak, aby se vaše sny naplnily, aby maximálním způsobem podpořili váš život i život vašich blízkých. A aby se vám splnili tak, jak si je přejete, nebo ještě lépe. Začínáme 1.1. A já se moc těším na viděnou uvnitř programu. Proto klikni na přihlášku ještě teď, protože tím dříve vstoupíš, tím více získáš.